A vedlejší měl večer, zelená se. Pod ním sedí laštovička, ozývá se. Já jí budu poslouchat, co nebude laštovička štěbetat. Dámy a pánové, chtěl bych vás přivítat zde na místním hřbitově v Klenčí pod Čerchovem. Dneska si připomínáme, řekněme, asi nejvýznamnější událost v tomto roce a i v těch letech nejbližších, která se váže k našemu regionu, k našemu Klenčí, a je to 100. výročí úmrtí našeho rodáka Jindřicha Šimona Bára. Když jsem šel za milou přes louku zelenou, já jsem si tam na ní rozvažoval, že k tobě, malý Jezu Kriste, teď pozvedám své zraky čisté, to není pouhá náhrada. Jsem dítko chudé, jen a prosté, jak tisíce jich se mnou roste na stromě mého národa. Ty zvrátil volnost mému lidu, by v pokoji a svatém klidu své vlasti mohl tvořit hráz. Chce prosba má i z prachu vznésti až před tvůj mocný majestát. Hle, jesle tvoje slzou rosím, za národ český, Kriste, prosím. A já tě teký, nějaký ty raky, ty mošničce pošlu. Zde v sále Kulturního domu u nádraží a poděkovat za úvodní skladby v podání kytarového kroužku pod vedením Markéty Kubecové. Děkujeme. Dnes se tady setkáváme z jednoho důvodu, a to je číslo 100. 100. výročí úmrtí našeho rodáka, spisovatele, kněze, patriota a možná největší osobnosti našeho regionu, tedy Jindřicha Šimona Bára. Před 10 lety, když jsme si připomínali 90. výročí, tak jsme stáli u Bárova pomníku v tento den
byla hustá mlha, potom začalo pršet, stejně jako dnes v 17 hodin na místním hřbitově při menším pietním aktu. Je to vlastně symbolické, že náš rodák psal o poměrech, o lidech místních a ta stovka je skutečně symbolem života. Je to taky symbol dokonalosti, symbol vděčnosti. A my můžeme říci, že život sám o sobě je velmi vzácný dar. Český a německý důstojník určují hraniční čáru, která oddělí Čechy od Chocka. Trhanov, jehož zámek byl svědkem statečnosti starých psohlavců, stal se pohraniční osadou. Také Domažlice, Chodská tvrz, stala se pohraničním městem. Pohleďte, jak si tyto chodky prohlížejí novou mapu, podle níž ztratili pohraniční lesy, které jejich předci tak věrně hlídali. Kleneč, rodná ves spisovatele Bára, je poslední výspou Československa na jihozápadě. Myslím, že řada z nás v těchto filmech poznala, zejména v tom posledním, určitě některé známé tváře. Já zmíním hlavně dvě osoby, protože náš folklorní soubor v Benči se jmenuje Haltravan. A ty dvě osoby jsou Albert Švec a teď mi dovolte Olda Hobík, protože takto jsem byl naučený od naší babičky, že takhle oslovoval. Rok Jindřicha Šimona Bára, to je rok 2025, kdy si připomínáme z té výročí úmrtí našeho rodáka. Samozřejmě rok Jindřicha Šimona Bára není jenom dnešním večerem, ale během tohoto roku jsme si našeho rodáka připomněli při řadě dalších příležitostí. A já teď zmíním, že ten rok byl zahájen 27. dubna v kostele sv. Martina, kdy se sloužila mše za Jindřicha Šimona Bára a také se odhalovala putovní výstava Život a dílo Jindřicha Šimona Bára. Potom folklorní festival Výhledy. Mohli jsme vidět, jaká účast byla tehdy a kam se vlastně ta doba posunula za těch 100 let zhruba, jaká účast je dnes a tehdy. 5. července byla velmi významná událost, a sice pěší pouť k pomníku Jindřicha Šimona Bára na Výhledech, kde jsme si připomněli jeho zamilované místo a jeho pomník. A možná zmíním, že i při tomto odhalení a znovu odhalení se na tamním místě setkalo několik tisíc občanů. Teď nás tam bylo zhruba do 150. Zdraví tě,
určitě všichni dobře znáte. A děvčata nám tak připomněla, že dnešní pořad věnujeme z tému výročí, kdy tento svět požil Jindřich Šimon Bár, snad nejvýznamnější osobnost společenského života na Kocku. Se v jeho společnosti mlčelo a poslouchalo. Kouzlo jeho osobnosti bylo veliké a neobyčejné. Proto byl všude tak rád viděn a tolika lidmi vyhledáván. O prázdninách nebylo skoro dne, kdy jej nebyli navštívili ať známí, ať neznámí. Všechny prameny o Boženě Němcové znal do podrobností. V některých věcech zjistil, že se odchylují od jeho vlastních výzkumů. Přišel v pravý čas, hodinu 12, kdy ještě žili staří lidé, kteří Němcovou znali a mohli o ní vyprávět. Němcovou zbožňoval. Rád opakoval Havlíčkovu odpověď Novařičanům na žaloby proti Němcové. Víno není vino, že se lidé opíjí. A dodával, Němcová byla orel. A orel může být slepice. Zmizela v lese míť a na jejím místě šumí mohutné smrky dumavou píseň svojí. Zelená kštice svěžích buků kryje lisé skalnaté temeno haltravu. Za to selské lusy na jeho boku jakoby pelichaly. Prosím vás, tatíčku, vyplaťte mě, budu vás poslouchat jak na vojně. Vždy koně vrátí,
a ty očivíčka, kterýho jsem dostal. Pomašíruje klidně jako naši byli, jako jste u nás večíni, když nebyli, oj, dívčat neználi. Když se já byl malý chlapec, neználi jste mě. Oj, neználi jste mě. Když jsem prosím o tu seba, vynáli jste mě. Oj, vynáli jste mě. Jak je to klečí hezký, hezký, rostou na roubení švestý, a ženou ještě lípě, rostou tam na suchý lípě. Měli jste dávali, měli jste dávali, zvežovat za holiho. Šátky a firtuchy proměňavých barev, hedvábné stuhy, sněhobílé výklady a vyšívané rukávce po celé Vánoce hořely nedočkavou touhou na všech děvčatech i v daných ženách. On mi to na 100krát říkával,
Tím vřeleji na ní vzpomíná a jak jen může, pospíchá, alespoň umřít doma. Je taková vzácná chvilka, protože Karlík Hula oslavil v tomto roce významné životní jubileum, a to 90. výročí. Mě velmi těší, že jsme to přání mohli schovat až na dnešní večer. Dámy a pánové, dnešní pásmo, které jsme teď měli možnost hlédnout, připravil pan Jan Holoubek a pan Josef Nejdl a hlas Jindřichu Šimonu Bárovi propůjčil pan Roman Krebs z divadla Josefa Kajetána Tyla. A když mluvíme o Jindřichu Šimonu Bárovi, tak by to byl špatný večer, kdybych teď sobě nepozval našeho pana faráře. Dámy a pánové, hezký večer a dovolte, abych krátce vás informoval a v krátké řeči se podělil o poznatky z archivních pramenů, a to o kuratoriu Bárova fondu. Pátr Jindřich Šimon Bár byl vedle toho, že byl knězem a spisovatelem, také vášnivým sběratelem a historikem. A měl vztah k dějinám, ke kultuře, k umění, a proto si přál, aby věci, které za celý svůj život nashromáždil, dál sloužily dalším generacím jako zdroj poznávání. Tak příjmy z knih vydaných ještě Bárem dělali velké množství, potom se nadále vydávaly jeho knihy, začalo provázení v Bárově muzeu a vlastně za ten první rok činnosti Bárova kuratoria se vyhospodařilo i s těmi výdaji dalších 100 000, takže ten fond už činil 350 000 korun. Poslední vůle Jindřicha Šimona Bára, faráře ve výslužbě v Klenčí, číslo popisné 140,
daná v Klenčí ve středu dne 2. září léta páně 1925. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, ježto smrt každého člověka jest jistá, její hodina však nejistá, činím při zdravém těle i duchu pro případ své smrti tuto svoji poslední vůli. Svoji duši poroučím nekonečnému milosrdenství Božímu. Tělo mé, ať jest podle řádu katolické církve, bez všeliké pompy pochováno v mé hrobce na hřbitově v Klenčí, kde odpočívají moji rodiče, má sestra, a kam si přeji, aby pochována byla jednou i moje hospodyně slečna Otýlie Kinštrová. Nebroudáli se a bude-li si toto přáti. V den mého pohřbu vyplatí se chudým městečka Klenčí obnos 500 korun československých, které burgmistr městečka Klenčí mezi ně rozdělí. Bůh chrání a opatruj Chodsko ode všeho zlého až na věky věků. Amen. Dáno v Klenčí dne 2. září léta páně 1925. Toto jsem vlastní rukou zapsal a vlastní rukou podepsal já, páter Jindřich Šimon Bár, farář ve výslužbě. Tolik mistr. Dámy a pánové, jsme na konci. Na konci vzpomínky na Jindřicha Šimona Bára, na konci dnešního večera, ale ještě nejsme úplně na konci. Závěrečná píseň zazní až posléze. A na závěr je vždycky takovým zvykem poděkovat. Já ještě než poděkuju, tak se jenom zeptám, mě utkvěly tady v tom programu 2 hádanky, které nám tady pokládaly děti z naší základní školy. Pamatujete si je ještě? Já taky nevadí. A to poděkování, které chci teď říci, tak se bude vztahovat ke všem partnerům, ke všem účinkujícím, kteří se během tohoto roku podíleli na celém programu našemu rodákovi Jindřichu Šimonu Bárovi. A zmíním zejména Plzeňský kraj v čele s Liborem Pickou, který významně podpořil všechny akce, které se v Klenčí konaly. Pak také farní úřad s panem farářem, farní radou a všechny farníky, kterým bych chtěl poděkovat za spolupráci na programu, který byl součástí těchto celých oslav. Pak společnosti Alveda, v jejíž čele stojí pan Dado, která byla taktéž významným partnerem těchto oslav. A potom děkuji všem kolegům. Děkuji paní Wolfíkové, panu Wolfíkovi, panu Lezivovi, panu Holoubkovi a panu Nejdlovi a panu Krebsovi za to, že propůjčil svůj hlas našemu Jindřichu Šimonu Bárovi. Ještě zmíním, že před odchodem ze sálu je připravena publikace, která vznikla ke 100. výročí úmrtí Jindřicha Šimona Bára a také drobné upomínkové předměty. Jenom na závěr takové zamyšlení. Už jsem ho zmiňoval v kostele při prvním setkání k Jindřichu Šimonu Bárovi. Jindřich Šimon Bár publikoval před 100 lety a ještě více než před 100 lety. A možná ty jeho myšlenky jsou v dnešní době mnohem více aktuální, než byly dříve. A teď poprosím všechny účinkující a vás také, abychom si společně zaspívali píseň, kterou znají i naši přátelé z Belgie. A je to písnička Na rozloučení. A teď ke mně nikdo nejde. On totiž moderátor folklorních slavností Výhledy udělal takovou věc, že mi vyzval ke zpěvu. Já jsem na pódiu nikdy nespíval. Samozřejmě, když jsme vítali občánky, tak ano, ale ne na pódiu při výhledech. Tak už nastupují všichni. Tak krásný večer, děkujeme ještě jednou. Na rozloučení, milí, pojďte